že se ho snažili ještě několik minut oživovat. Bohužel jeho život už se jim podařit nezachránilo. Posléze potom vytáhli auto ven. Příčiny nehody teď nadále vyšetřují kriminalisté. Sága Twilight neboli Stmívání na Primě v televizní premiéře už po 8. večer. Předtím ale ještě podrobnosti o čtyřce Rozbřesku, která teď vtrhla do kin a exkluzivně jen u nás Daniel Hůlka se svou novou láskou. To budete zírat, stejně jako my. Nikam neodcházejte, VIP zprávy už za pár minut. Co dělá ochranka, když se zavře obchodní dům? Něco nebo nic? A co když jí v tom obchodním domě chodí v noci zloději? Klidně sem a tam. A třeba si zkoušejí odivy a kradou klenoty. Zasáhne ochranka a jak? V jediné obchodní společnosti už dva podivné případy za týden. Podívejte se v Krimi Plus už za 2,5 minuty. Onehdy jsem na vlastní oči viděl, jak tyni sežral žralok. No tím se pro mě vyřešilo dost problémů. Jenže pak jsem si sundal 3D brýle a ona tam pořád seděla. Takže od té doby už je radši ani nesundává. Cinema 3D televize od LG. Skutečně silné zážitky. Lidl uvádí pánský zimní pracovní overall z pevného materiálu odpuzujícího vodu, olej a jiné nečistoty. S praktickými kapsami na nářadí, reflexními prvky a překrytým dvoucestním zipem zaručujícím komfort při práci i ve velmi chladném počasí. Již od pondělí jen za 599 korun. www.lidl.cz. Přichází nový Domestos Double Power. Tekutý WC blok s dvojitým účinkem. Dvojitý? Asi, že je sám. Nový Domestos Double Power. Čistí a zároveň osvěžuje. V životě jsem dostal spoustu nabídek. Většinou jsem řekl ne. Než začnu hrát za nějaký tým, musím si být jistý, že se na něj můžu spolehnout. Hraju se Saskou, protože jí věřím. V Super Jackpotu Sportky s prémií je právě 98 900 000 korun. Elegantní nový tvar, podmanivé vůně, nové svíčky Moments od Breeze. Navoďte atmosféru, vytvořte náladu, prožijte ten moment se svíčkami Breeze. Penny, víme, že každý si zaslouží kvalitní české výrobky za nízké ceny. Proto vám každý týden nabízíme plnou náruč zboží v akci. Nyní například čokoládu Milena za 7,90 nebo Kofila jen za 7,90. Penny, zasloužíte si to nejlepší. V mém věku začínají problémy s močením způsobené zvětšenou prostatou. Proto potřebuji péči i já. Problémy s močením? Užívejte jednu tobolku léku Prostamol Uno denně. Upravuje močení a tlumí další růst prostaty. Začněte i vy užívat Prostamol Uno co nejdříve. Prostamol Uno. První volně prodejný lék na prostatu. Okay, boys. Glasses up. It's time to go. Come on, Sal. Dva obchodní domy, dva zloději a oba řádili v noci. A nikdo si jich nevšiml. Co dělají ochranné služby, když nechají řádit zločince bez povšimnutí? Krimi Plus. Během pár dní policisté na Moravě řešili hned dva případy zlodějů, kteří se vloupali do dvou hypermarketů stejné firmy. Stalo se to v Šumperku a v Kunovicích. Alarm fungoval, ale zloději se nikdo nevydal ani hledat. Nikdo se vlastně ani nesnažil vejít dovnitř. A co na to ochranné služby obchodů? Podívejte se.
Dva obchodní domy, dva útoky zlodějů, dvakrát v hlavní roli ochranka, která si zlodějů vůbec nevšimla, v klidu je nechala krást. I to se může stát. Obchod pod dozorem ochranky nemusí ještě znamenat, že je chráněn. Lupič akrobat, který ve výškách špolal v obchodě po střešní konstrukci, aby se dostal do klenotnictví v šumperském hypermarketu, je vám od nás už známý. 25 kg nakradeného stříbra si nakonec 36-letý dobrodruh užíval pouhý týden. Pro kriminalisty nebyl nikým neznámým. Za krádeže byl už 7x trestaný. 6 let neprovedl nic. Až teď. Jestli se ptáte, jestli je to obvyklá cesta, tak musím říct, že my tuhletu zkušenost nemáme. Na našem teritoriu k podobnému spáchání trestného činu zatím nedošlo. Cestu, kterou si zvolil, zdolal bravurně. Jako zkušený akrobat vylezl po požárním žebříku a skrz střešní světlík se dostal do hypermarketu. Pak přeručkoval po střešní ocelové konstrukci vysoko až nad prodejnu klenotnictví a střechou proskočil do prodejny. O tom, že se v obchodě něco děje, byla informována ochranka, ale zloděj si klidně mohl loupit dál a dál, jak se mu zachtělo. Proč? Pojďme ještě před odpovědí navštívit další obchod. Jsme o 100 km jižněji, také v hypermarketu. V Kunovicích na Uherskohradišťsku řádil v noci zloděj. Aby se dostal dovnitř, zvolil ten nejjednodušší způsob. Na co přeci šplhat někde ve výškách a riskovat život. Zloděj se do objektu nemusel dostávat žádným násilím. Zůstal schovaný na jednom ze záchodků. Bezpečnostní opatření hypermarketu opět jakoby nefungovala. Mladíka dvakrát těsně před zavíračkou vyhazovala z toalet uklízečka. On se ale nevzdal a do třetice se schoval na služební toaletě. Tam už ho nenašel nikdo. V klidu počkal, až se dveře nákupního centra zavřou a pak vyrazil na nákup. Zloděj si vybral různé oblečení, bundu, kalhoty, boty. Vloupal se do sázkové kanceláře, odkud ukradl několik mincí, následně ukradl desítky krabiček cigaret. Škoda asi 35 tisíc korun. Mladík byl naprosto v klidu a nikam nespěchal. Kradené boty, kalhoty i bundu si přímo mezi regály dokonce vyzkoušel. Oblečení si pak nechal na sobě a nouzovým východem bez problému z hypermarketu zmizel. Jak jsme říkali, zloděj z prvního případu ze Šumperku se rozhodl krást znovu po 6 letech slušného života. Předtím byl 7x trestaný. Věděl, jak se do velkého obchodního centra dostat. V tomhle umí chodit. Úplně se změnil, byl úplně hodný, všecko úplně jsme bezproblémovej. Oba případy jsou si v mnoha bodech podobné. Zloději se vloupali do hypermarketu stejné společnosti. Oba jsou zachyceni na bezpečnostních kamerách a oběma se po krádeži podařilo z objektu bez problémů zmizet. Stejné je i to, že v obou případech se hned dvakrát spustil alarm. Na místo vyjeli pracovníci ostrahy. Nezjistili ale žádné násilné vniknutí a tak zase odjeli pryč. Kontrola byla provedena, bohužel ze strany operátora nebyla přivolaná kontaktní osoba, která by se mnou měla dělat další vnitřní kontrolu. Takže jako bohužel já jsem udělal co bylo v mých silách a co jsem měl. Bohužel nemůžeme vydávat žádné informace, já bohužel můžu vás jedně odkázat na našeho tiskového mluvčí v Praze. My toto máme striktně zakázáno komunikovat s jakýmkoliv médiama. Bezpečnostní agentura v žádném z uvedených případů určitě neselhala a vlastně řídila se pravidly a pokyny tak, jak to máme nastaveno. Promiňte vám, ale během krátké doby hned dvakrát někdo vykradl v noci prodejnu, aniž by ho vaše ochranka zadržela. Skutečně trváte na tom, že je všechno v pořádku, že nikdo neselhal? Určitě trváme na tom, že neselhala naše spolupracující bezpečnostní agentura. Nemáte pocit, že se takováto krádež může tedy kdykoliv opakovat? Nemůžeme tomu 100% zabránit. Stručně řečeno, zloději v uzavřených obchodech mají dlouhou dobu k akci. Pracovníci bezpečnostních agentur totiž nemají bez doprovodu majitele objektu právo vstoupit dovnitř. Ty pravomoci bezpečnostních agentur jsou velmi tristní. My se vlastně pohybujeme ve stejných intencích jako každý občan, pouze s tím, že můžeme to nějakým výcvikem nebo nějakýma prostředkama trošku zdůraznit. V konečném důsledku se může stát, že v očích policisty může být i ten pracovník bezpečnostní agentury za svůj zákrok, který vlastně slouží k ochraně majetku, může být trestně stíhán. Navíc, bezpečnost objektu často zajišťuje hned několik agentur. Než si mezi sebou předají informace, je často pozdě. Zloděj má dostatek času na to, aby i slupem zmizel. Jedna firma provádí fyzickou ostrahu v rámci prodejní doby.
Na druhou firmu je napojeno zabezpečovací zařízení a třetí firma na alarm z tohoto zabezpečovacího zařízení vyjíždí. To znamená, že je to nepřehledná motanice tří smluvních vztahů. Zpřehlednění a zjednodušení tohoto stavu by měl přinést až připravovaný zákon o civilních bezpečnostních službách. Monika Fleischmanová a Robert Heč, Televize Prima. Z Krimi zpráv je to pro dnešek všechno, ale ještě si počkejte na VIP zprávy, které dnes přinese Bára Něničová. Ode mě hezký večer a na viděnou. Rozsviťte si Vánoce. Vánoční světýlka získáte za nákup výrobků značek Zlaté, Milka nebo Jakob Skrénung ve vybraných obchodech. Hello. You are George Clooney, aren't you? Well, yes. I've seen all of your films. And so charming and just so sexy. So generous. Excuse me. Are you Mr. George Clooney? No, you must be mistaken. Nespresso.